Čau lidi! Tímto videem se pustíme do takové krátké minisérie na téma vlastnosti funkcí. Začneme omezenosti funkcí, která nám vlastně říká, že určité hodnoty Y ta funkce nemůže dosáhnout. Jdeme na to. Omezenost funkcí si vysvětlíme na dvou příkladech. Ten první se bude týkat organizování demonstrací, třeba proti skorumpované vládě nebo nějakým velkým nadnárodním ropným korporacím, něco takového. A my tyhle ty demonstrace organizujeme a snažíme se dostat co nejvíce lidí. Na náměstí. Máme nějaké prostředky na organizování těchto demonstrací, a postupně čím více jich utrácíme za nějakou propagaci, reklamu letáky, tak počet demonstrantů nebo lidí, co prostě přijdou na tu demonstraci, roste. Jo, může nějak růst, ale potom se ukáže, že bez ohledu na to, kolik dalších peněz bychom na tu propagaci dali, tak víc lidí nepřijde. Jednak proto, že vždycky se najde ve společnosti část lidí, kteří mají opačný názor. A jednak taky proto, že těch lidí třeba v tom našem městě nebo státě není prostě nekonečně. Jo, takže jsme něčím omezení. Je tu nějaká hranice, a to je jedno, jestli tady nebo tady, lidí, přes kterou my se na těch demonstracích nemůžeme dostat. Takže množství těch lidí nemůže růst do nekonečna. Jo, tato ta funkce je něčím zhora omezená. Nebo to můžeme vzít obráceně. Organizujeme oslavu a máme tam omezené množství piv. A řešíme, na jak dlouho ty bečky vydrží. Jo, jak rychle to ti lidi vypijou. Takže hezky oslava narozenin 18+, pokud jste od Ostravska, tak 15+. A co na ty osy vyneseme? Na tu vodorovnou osu dáme počet hostů, nebo lidí, co na tu oslavu přijdou. A na tu svislou osu dáme čas, tedy dobu, za jakou se ta piva vypiju. No a pokud těch lidí bude málo, tak to bude trvat celkem dlouho, než se ta piva vypiju. Ale čím více lidí na tu oslavu pozu, tak tím rychleji se ta piva vypiju. Vlastně čas té konzumace se zkrátí. Ale jde o to, že bez ohledu na to, Kolik lidí bych tam pozval, je kdyby třeba milion nebo dva, tak vždycky to vypití bude nějakou dobu trvat. Jo, nikdy ten čas nebude nulový. Takže tahle ta funkce, tahle ta závislost doby pití má své omezení z dola. Nemůže podkročit určitou hodnotu. OK, takže praktickou představu o tom, co to je omezenost funkce, už máme. A teďka se pojďme podívat na tu matematicky přesnou představu. Vidíme, že tato funkce. Nepřeroste určitou hodnotu. A teďka z matematické definice je jedno, jestli si řeknu, že ta hodnota je někde tady nebo někde tady. Pro tu matematickou definici mi stačí vědět, že pro všechna x definičního oboru té funkce jsem schopný najít aspoň jedno číslo, pro které platí, že všechny funkční hodnoty té funkce jsou menší než to číslo. Jo? Takže když si řeknu, OK, tohle bude to naše číslo k, no tak vidím, že funkční hodnoty té funkce, jo, paraboly, jsou menší. A proto můžu prohlásit, že tato funkce je zhora omezená. Budeme dál. Teďka se podíváme na funkci omezenou z dola. Pro tuto funkci platí, že její funkční hodnoty jsou vždycky vyšší než nějaké číslo, které je tady někde pod tou minus dvojkou. A zase jedno, jestli bude někde tady nízko nebo níž. Prostě pro tu matematickou definici mi stačí, že jsem schopný pro všechna x z definičního oboru najít nějaké číslo, to bude třeba káčko, a všechny funkční hodnoty té funkce jsou vyšší než to k. V tu chvíli prohlašuju, že tato funkce je omezená z dola. Potom můžou být funkce, které jsou omezeny jak z hora, tak z dola. Pokud je funkce takto omezená z hora i z dola, tak prohlášu jednoduše, že ta funkce je omezená a definičně to znamená, že jsem schopný najít nějaké hodnoty, které vlastně vytínají pás, do kterého se ty funkční hodnoty vlezou. Jelže jsem schopný najít nějaké káčko a lko, což jsou čísla a v tom pásu mezi nimi se nacházejí všechny funkční hodnoty všech xů z definičního oboru té funkce. Samozřejmě ale existují taky funkce, které žádné omezení nemají. Jo, třeba nějaká takováhle lineární funkce, která si roste do nekonečná i do minus nekonečna, není tam ničím omezená. Nakonec bych ještě s tou omezeností zmínil jeden termín, který jenom tak nakousnu, a to jsou extrémy. Extrémy, když to zjednoduším, tak jsou na určitém úseku nějaké maximální funkční hodnoty dané funkce. Podle toho, o jaký úsek se jedná, tak se potom budeme bavit o lokálních a globálních extrémech, ale to už je na potom hodně pokročilejší matematiku. Každopádně, pokud na nějakém úseku je nějaká hodnota nejvyšší, tak ji říkáme maximum a pokud je na nějakém seku té funkce nějaká funkční hodnota nejmenší, tak té říkáme minimum. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to jak na kreslení grafu funkci, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku nebo na maturitu z matiky. Měj se.